Teď se právě nacházíme na dřevěné platformě, asi 2 metry nad jezerem Ohrid. Jmenuje se to tady Bay of the Bones a je to v podstatě rekonstrukce starověké vesnice, která byla postavena na dřevěných kůlech. Je postavena podle archeologických nálezů, které tady vědci vydobili z bahna jezera a bylo tady nalezeno asi 6000 kůlů a těch vesnic, které tady podél pobřeží byly, bylo několik. Jsem dost velký tady oproti tomu domku, pomalu se tady mlátí o strop. Je vidět, že tenkrát měli jednoduchou architekturu, jsou to v podstatě dřevěné kulatiny. Tady je nějaký rákos a je na tom naplácáno bahno. Musím říct, že bych si moc ráda zkusila žít tady v takovém domečku. Jsou takový prostý, nic moc navíc, co nepotřebujete, posloucháte hezky moře, v tomhle případě jezero. Měla bych si to představit, aspoň vyzkoušet. Jak se ti leží na starověký posteli? Nazarek dobrý, na záda mě to tlačí. Myslíš, že by se na tom nevyspala? Ne. Právě jsme dorazili do malé, milé rybářské vesničky, která se jmenuje Trpejca. A měla by tady prý být nejkrásnější voda z celého Ohrydu. Tak se na to jdem podívat, jestli tomu tak opravdu je. Nemůžu říct, jestli je ta voda nejkrásnější celého Ohrydu, jelikož jsme ho neviděli úplně celý. Rozhodně je teda krásná, křišťálově čistá, průzračná, můžete tady vidět pár rybiček plavat. Umím si představit, že bych tady strávila půl dne, jenom se koupat, ležet na sluníčku, užít si nějaký dobrý jídlo, co tady budou mít, věřím. Pokud bych si chtěl na pár dnů odpočinout, určitě bych zvolil tuhletu vesničku, takový klidný místo. Dole hezká pláž, restaurace s rybama, s vínem, ale pro mě, jako člověka, který má rád trošku dobrodružství, to na moc dlouho nebude, takže jedem dál. Jsme na lodičce teďka, pojedeme kolem malého jezera, co je před Ohrydem a už teď se mi to líbí. Jezírko zásobuje voda z několika pramenů, které přitékají ze sousedního Prespanského jezera podzemními řekami skrze horu Galičica. Některé vytékají přímo z hory a některé probublávají skrze písek rovnou do jezera, z kterého pramení Černý Drin. Nežijí zde žádné ryby, jelikož místo je velmi chudé na potravu. Za to voda, která má 10 stupňů Celsia, je tak čistá, že by se dala pít. Byl to super zážitek si půjčit loďku a nechat se svíst kolem celého jezírka. Za mě fakt nádherná, čistá, krásná voda, nikdy jsem tak hezkou neviděla. Tady vedle mě můžete vidět, jak se řeka Černý Drin vlévá do Ohrydu. Kdyby to nebylo tak ledový, tak si tam hned skočím, protože ta voda je snad nejkrásnější, co jsem kdy viděla. Lepší než magnézia. Velice překvapivé, naše výsledky jsou negativní, to jsme vůbec nečekali, takže děkujeme za nic a za utracení peněz, které jsme mohli utratit jinde a jinak. Nevadí. Každopádně s našimi negativními výsledkama můžeme na hranice a konečně do Albánie užít si jinou country. It's cold without you.
Cesta od Korče sem. Parádní, nádherný výhledy. Silnice rozbitá, s tím se dalo počítat, albánská silnice. Ale ty hory jsou tady opravdu, opravdu nádherný. Úplně něco jiného než Makedonie, naprosto něco jiného. Neméně krásný. Prostě každý má svoje, ale ty albánské hory, na ty jsem se těšil a opět nesklamali. Naší další zastávkou byly tady ty termální prameny, kde jsou člověkem vytvořené takové bazénky, takže vyzkoušíme pár z nich, uvidíme, kde se nám bude líbit nejvíc. A taky jsme si mysleli, že tady nebude moc lidí, což jsme se teda trošičku spletli, lidi je tady fakt hodně, ale to nevadí, i tak si to užijem. Není to ani úplně horký, ale není to studený. Už si čvachtáme ve druhém bazénku, tady ten je mnohem teplejší, je na sluníčku, ten první byl na druhé straně mostu ve stínku, tady ten je určitě větší a řekla bych, že je o něco čistější. Jdeme zkusit třetí bazének, tady ten je největší a vypadá, že bude i nejhlubší a už si dovnitř, protože je mi zima, takže jdem. Asi nejteplejší. No, rozhodně. Našli jsme se podívat ještě tady na ty poslední bazénky. Ty nejsou teda až tak teplý, za to teda pořádně smrdí sírou. A je to, jak když byste byli uvnitř snivýho vajíčka. Tady všude kolem. Dorazili jsme na dnešní místo kempování. Je to tady kousek od té krásně modré řeky, kterou jsme dneska míjeli celý den a ve které jsme se koupali. Po těch termálních pramenech jsem takový krásně vysířený, takže jsem rád, že jsme dorazili na tohleto hezké místo, kde si užijeme trošku relaxu, než se sešeří, protože slunce už zapadlo a my si tady oddechneme na chvilku. Abychom zítra mohli pokračovat objevování Albánie, protože zatím pecka. Už je skoro jak u moře! To je magor, co? Růžinka je pěkně zachumlaná, že je asi zima. Vypadá to na krásný den. V noci padalo hodně rosy, všechno mokrý. Ale tamhle už se blíží sluníčko, takže za chvilku se prohřejeme, všechno osušíme a vyrazíme po Albánii. Protože kreslí krásně modré barvy a můžeme ho vidět. Tam je včela. Já jsem si říkala, že tam na mě něco furt bzučí. Jsem to uměl zmáčka. Bad kameraman, bad one. Pojď. Už mi klečí u kolen. Teda už mi klečí u nohou. Cože? Such a bad kameraman.
Vylezem ze stanu a holky přicházejí, zastavili a koukali na nás. Pak koukáme taky. Tak na sebe čumíme tady, tak mám zájem. Jak čumí.